Zdravím vás. Dneska začneme sérii. Jmenuje se Clash of Clans. Tady to si koupíme, já už jsem tady tu taky hrál. Jako ty ostatní hry, které jsem zatím netočil, ale... Budeme to hrát od začátku. Hej! Tak. Teď nám stačí dva. Jsem si nechal kvůli tomu, aby jsem to měl na pozdější časy. A... No, by se to mohlo dát možná více. Na tu vesnici nepřátelskou, protože tady nebudeme útočit jenom proti tyhle ty skřety. My budeme totiž útočit i na ostatní vesnici. Tak. Tohle, super. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ahoj. Ježiš. No, tak zase na nás točí. A nebo ne, jo, neučí. Tady si postavíme budovu, která nám vyráví vojáky. Tak, ježiš, pary. No dobře, ne, to nechci. Ale dobře, ne. Kvůli videu, ale to trvalo rychleji. Tak, top. Hodně dobrou vejsku. Udělám klen. A potom se přihlásím s mým starým účetem a potom přijdeme sem a na mém starém účtu budeme nejlepší z klenu. Ale na to, aby jsme mohli udělat klen, potřebujeme nejdřív Clan Castle. To je Clan. Yeah! To jsou jakoby naše skilly. To jsme už dokázali. Tak. Jak jsem říkal, tady budeme točit. Tady můžeme točit. A tady je trénink. Tak, teďka nás vyrušil můj taťka, takže omluvte ten malinký případ.
aha, jo, už nemáme. Jo, chápu to. Tak. Děláme vojáky. Tady si dáme další barbary. Kolik to bude trvat? 5 elixir. Těch dublů nebo co to je. Pošlo na to. 1. Tak, útok. Tam je celou dobu jenom noc, tady, normální, celou dobu jenom den. Jo, to dokážou. Pro se tady zpátové, tady odstraní, tady od těch, moje vesnice je jako nějak takhle velká, od těch nějak sem, jako po ten nejmenší kámen, který je teďka ve středu obchodky. A někde sem, tady ve středu obrazovky a až sem, tak někde ve středu obrazovky. Tak, teďka jsme vyhráli, takže jdeme domů. Tady se dáme více barbarů. Aha. Cože? Level 3 barracks required? Proč potřebuji level 3? Jo, já jsem klikal na tady toho a na obraz jsem klikal. Už vím, proč jsem to měl. Tak jo, takže co si můžeme vylepšit? Ne, to si nechci vylepšit. Kanon si vylepšíme. To bude nejlepší. Co máme tady? Hezký. To je zajímavé. Jo, a teďka je i nový skin pro Valkyrie. Takže já si ale ty skiny nekupuju, protože to stojí všechny peníze. To je tady ten jako Gold Pass a Stříbrnej pas. To je to si ještě můžeme jedno postavit. No, na toho Buildersa to už nemáme další peníze. Jo, tak. To už taky nemáme. Jo. Tady tohle to potřebujeme. Tak. A ještě... Už je hotovej. Kde je ten druhej? Aha, ještě nám chybí tohle. To potřebujeme.
Fakt jako super, jenom dvě. Bre. OK. Tak. Si dáme o tohle. Ale takhle neplýtvejte, jo? To je nebezpečné. Tady ten to udělal chytře. Ten to udělal opravdu chytře. To musím uznat. Se mi líbí. Tak nic, no. Tak uděláme tady. Dáme všechno do středu, aby jsme to měli. Co to je? Jo, teď dobrý. Jo, dobře. Tak jo, takže zase nám někdo vyrušil, omlouvte mi to. Bohužel to neumím vystřihnout, takže tady dáme tohle, tady dáme tohle, tady dáme, to ještě nepoužijeme, tady dáme takhle, nebo to uděláme radši takhle, jo, radši to uděláme takhle, takže tak, za chvíli máme hotový, kde to máme, jo, tady to je, tak, takže, ještě uděláme tohle. Tohle. Jo, to pasuje. To je v pohodě. No počkej, to se mi nelíbí. Jo. Ještě tady dáme tohle, nám to jdi pryč. Tady musíme dát ještě tohle. Tak jo. Když tady to bude pryč, tak tady máme Builders Hut. Hotovo. A tady to dáme všechno dopředu, aby nám to chránilo townhall, aby to musel ty nepřátel, aby to museli ty nepřátelé obejít. Tak. Tak jo, tak doufám, že to nedá nikam tam. Tak jo, tak tady to je teda Clan Castle, za 10 000 to můžeme opravit a potom si uděláme, myslím, že za 1000 svůj vlastní clan. A to ještě bude trvat. Tady teda budou
klan Gaze. Tady bude teda ten, kdo bude s náma obchodovat. A potom ještě budeme moci jako nejvyšší líder klenu startovat Clan Wars. To jsou klenové války, no. Tak jo, takže máme dvě tyhle ty. Jo, aha, jo, už nám to nestačilo na tohle. Ale já to udělám. Kvůli vašemu videu, to samozřejmě udělám jenom kvůli vám. Jo, to radši nebudeme už s tím plýtvat. To by se nezapomněli, takže jdeme útočit. Silný. Jo, to je dobrý. Dáme 100%. 100%. 100%. Tak. A to bude trošku trvat. A urychlit čas nemůžeme, bohužel. To můžeme jenom, když se na to podíváme, ale můžeme doopravdy jako zaučit. Jaké lepky ještě, Jo. My jsme vyhráli. Konečně. Tak, dostali jsme více pohárů. Teďka máme 58. No a... No, už nemáme na to. Už máme jenom na 14. Tak počkáme si, než budeme mít další elixír. Tady si postavíme další... Teďka myslím, že můžeme ukončit video, protože tady nemáme už nic dělat. Za 5 minut tady toho to uděláme. Radši si počkáme, nebudeme už pít. Tak jo, tak uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.